sobotu 13. prosince signalizovala prozářená okna kostela svaté Markéty a nebývalé množství zaparkovaných aut v ulici Kout v Moravských Kynicích, že se v kostele něco děje. Konal se zde tradiční dobročinný adventní koncert spojených schol z Brna Žabovřesk, Moravských Kynic a Veverské Bytýšky a jako vždy bylo plno. První koncert tohoto dne byl v Brně. Ve druhém odpoledním vystupovali spojené scholy v Bytýšském kostele a večer zde v Moravských Kynicích. V průběhu koncertu nespívali písně s náboženskou tematikou pouze v češtině, ale zněla zde angličtina, holandština a staroslověnština. Výtěžek z koncertu byl věnován diecézi Darubnové Gvineji.